Ty kokot. O, dostal, dostal si. To druhej. A cenu. Aj. Jedna hit, jedna hit. A druhej dostal to. Já. Au, já jsem s Alukem. Ne. O, máš jedno, máš jedno. Já vím, no. Mě rýbuje se ten týpek a další tým mě zpravuje. Jsem sám let. Ne. Easy. Oh, kámo. Už je další tým. Jo? Jo. Já nevím, byl ti to první, jo? Nevím, kde je loot, ale teda, ale... Mám loot, tady u mě jsou fišky, chceš? Já dám se, no. No, no, no. Nik. Mě dobrý čulem. Jsou na high, čupí tam. Čekaj, já si udělám loot. No, pojďte, pojďte. Jo, jo. Ale těm budu držet high. Do, do, do. Čest, čest. Do, bacha, jde tam ten druhý k tobě. Jedno. Ne, ne, ne. Nice. Kámo, já jsem úplně zmatený. Au, ne. Čili? On mě skočil do tlamy, kámo. O, dobrý. Bacha, jsi žlou jak svině, kámo. Jan květák, já nemůžu tě dropnout. Tam byly flopry, by the way, myslím, že dole, jak jsi mě dával tu svou fišku. Mě finishem. To ti jebe. Nevám, nice. Ne. O, za 30. 40. Pojď 50. Věřím. Teď nevím si zahytl, ale. Hytl, no, ale tak za 5. To vymyslel. O jo, počkejte. O, dvě duo, ne, tady to. Ne, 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 ne. Ne, jo, jo. Sorry. Oj. Not good. Jednomu dáš hlavu zase a chilluješ. Počkej, tady jsou cíly jenom. A jsem potřeboval full železo. To ti ta jebe. Sala, ta sala neměla? Hm. Já se dokonal právě, no. A měla. Já měla, ale nice. Chilluješ. Tam běga radši. Oni mají zónu, no, mají nebo ho lidit. A nebudou moc rejt, to budou to. Budou rata, podle mě. No. Ušli, ušli, myslím. Nebo? Zkusím dát hlavu, jak budou rotovat. No ne, po tebe někde. Vlevo čupí, vlevo, oba. Vlevo, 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 tam na schodech jakoby. No tam, tam, tam. Jo, viděl jsem ho, nice. On se dělá ten týpek. On za těma skodama, či? What? Kámo, jak to hrajou, kurva? Ah, OK, ty jsi dva. Tak to mě zajebalo. Dobrý, finishni se ho rychle. OK. Dobrý, co dáváš? Se posral, ne? Oh, no, no. Pojď mi to prefire. Podle mě ten týpek nic neudělá. On se nechá zabít na zónu, podle mě, reálně. OK. Magor. Já zpravdu. Ty vole, tak to bylo extrémní duo, no? To nechápu, až se tam dostali. Na tý top dvojky. Let's go. GG, jich za kary. Ok, ještě jeden win. Ještě jeden win a budu mít 8k bodů. Ale sama trainsta, Ok. 65, dostali, ne? Já potřebuji AR. Oni jsou docela dobrý. Kakaj. Jo, jo.
tady je další, další trio. A jo. Já nemám full boxy dole. Já se healu. Dobrý, jde to Ben, pušel mě. Sto? Nice. Se healu, jo? Oh, nejde. Chilluješ? Sto? Já chillu. Mám jedno. Jeden knock. Nice. Trackley. Dead. Nice. Dobrý, free kurva. Další jasný. No? Jo jo. Jo jo. Smedno. Hádí všichni do nás, klasicky. Hesou. Sto? No, 4 killy z tohohle je pěkný. Ten byl, já ti můžu dát big, když tak jestli tady nebyl. Jo, tady je, tady je. Tři ještě. Casey, potřebuješ kolečka? Jo, ne. 9. Dobrý, mám go blue tease. Taky. Další bomby, pecky to zdali. No, jako naběhle na středu a všichni šli do nás a stejně všichni stýpli. Skar, jo, díky za info. U mě jde dupl. Na milion. Jo, tam dole. Ne? To se nezdá? Jo, 89. Dead? What the fuck? Shake mě, shake mě. O. Ty močko. Ty beka mu kempí, ale má zlatý spas prostě. On stál na mojí sněně, jak jsem dal 189, no. A kde měl kámoše? No, tam, tam za zóny jde někdo. 70, ok, insane, výtečný. Ok, kdo mu dá hlavu dřív? 23 druhej, dvakrát. Tak pojď, vole. Cracklay znova. On má ten. On má... Boty, boty, ne? Kanon, oba dva mají kanon. Oni mají oba dva kanon, kámo. Ne, co kanon. Chuck kanon. Chuck slash kanon. A jo. To je opět jak svině. Tak necháme je dojít, ne? Jenom je na hitovi. O, ok, Cracklay, Travis. To bylo trošku lepší hit. Kámo, dostávaj pecky. 85, Travis. Nahoru. Praxe, idiota. Dobrý, Cracklay znovu, nech je vyjít, já chci do zóny. OK. Okay. Dobrý, ten týpek má white a pípuje mě. Tý mají white. Konej, red. Konej. Na ní začal gladit. Jdu nahoru. Ježe v zóně. Nevidím ho absolutně. Já potřebuji ten čas počkat, no. Vaj. No, mě prostě nevyběhne, kámo. Mě jednou, kámo, já to beru. Okej. Mr. Low Heal. Kámo, jak můžou mít oba ten kanon? Nevím, 600. Pojď. Co dělá za zvuk? Takže měli tu double barrelku. Daj zípek! Ajo! Kurva, tady kopec. 35? Co dělá? 35, ne, má utíká. Má vaj? Jadom, ten, jadom. Kanon. Ježiš, kamo, co dělaj? Oni jsou ožrali. Kasu. Šum hlava. Kdyby tě nám byl. Cracklay, vaj, na hit. Jestli mi ho vyžereš, kamo, já přísám bohu. Kde ten druhý, ale? Nevím, oni byli hned na sebe. Na benzínce. A tady jiný duo. To je za šutrem. Tady je jiný duo. Ty pičo, OK. Bracho, no. Klidni to. 35, oh, white. White je na hit. Bež. To minička. A popnu, OK. 100? Onlej. Stopane. A jedno. Chilluješ? Jo, jde. On měl prime otevřič, ale. Tady máš papričko. To je boxlí. Já vidím. Aha, what the fuck? Pojď. A tady je taky boxlí někdo. A jo, to je solo, myslím tady. Au, co jsem dostal? Já jsem to taky bomby docela, já mám však zašel, no. No, pojď, mám.
držím. Kamo, vtf. Kde je to sal? To 89. Počkej, to nebylo 189. No jako tam má asi 5 piketsu, no. No, teď trošku... Nevím. Stále do oči. Potřebuji si koupit dioptrii asi, chat. Kamo, co mi dali do toho auta? Kamo, ježiš, to bylo tak free. Halo, to kde seš ty, Magare? To je to duo. A já mám ještě pořád tu papričku, tak dlouho trvá. 100? 10-3? Na head. Taky zase spas. Oh, nice. Držím. Kamo, mu navlaku go hlavu, ale. Oni tam píkujou. Pravo se fajdí. Oni mohou naplet, oni ho tam naplet. Jede na play. Myslím teda aspoň, vypadá to tak. Brák se zvednou. U mě. Ha? Já vidím. Vyběhl mě za 50. Já trošku aimu, špatně, dneska. Já pošlu druhýho, dostal double ring. Jo. Má ultra high. Aha. Let's up. Přište sem white. Přište sem white. Tak dostal jsem triple ring ve vzduchu. Já jsem dostal nice. Toho. A mě vyběhl ten tvůj, no. Já jsem dostal triple ring ve vzduchu. A maky? Nechápu. Kámo, musíš rotovat, idiot. Kámo, proč je nehodí tady tyhle borce jako? Tak se prostě radši zabejskujou. On se to vzal. Jsou dvě dua proti mě. Já mám hraní, počkej, tady je. Aha, oni mají low tady tyhle. No jeden na svoji teda, jako tady se dal tři banáška, ale... Já tady budeš mít loot, no. A tady je ten refresh, ale hlavně. Tady. A je něco málo? Ale ty, u té benzínky byl horší. A musíme nechat fightit a potom dát third party. To je taková na hovno. To je na hovno zóna, proč se nemůže jít tam? Oni o mě neví, jak šíle. Na hlavu. Pro. Podívej, se zastaví. Nice. To už nezvedne nikdy. Dobrý, tak zvedne. Nice, to zda byl lepší duo tady to. To jsem zkušel, ale ono bylo lepší. No jestli to bylo oni, to nebylo oni, čili. Myslím, že na mě já byl, jo, bylo to hodně. Ne, to je to o té benzínky, nebo? Jo, oni tam byly dvě maniky, ale nejsem si stejný. Jo. Oba dvě dva, přestal na mysli. Jo, tohle je to lepší. Halo, kam jde? To má na B. Jedna. Nice. Vem haj. Co? Jsem čap. A 8 kaboru, let's go. Bomby pecky. Čet, GG. Máš jednu, že jsem vydal já, jednu ty, ale. Asi, easy carry navzájem.